Já vás zdravím, milé háčkolinky. Dneska si budeme háčkovat takovou krásnou pestičku. Takhle vám ji ukážu v reálu. Tak, tadyhle jsou průramky. V těch místech. Tak a tadyhle je ta velká pelerína, kterou budu potom stahovat vlastně šňůrkou, kterou jsem si vytvořila. Je to kroucená šňůrka. Skoro přes celou místnost jsem se natáhla vlastně čtyři vlákna a kroutíte tak dlouho, až se vám začne vlastně, když ji povolíte, tak se vám jakoby začne kroutit. A v půlce, potom vám někdo musí pomoct, v půlce ji musíte přehnout a ona se vám takhle hezky zamotá. Prvý, ale to přeskakuju, v první řadě jsem chtěla říct, že jsem ji háčkovala vlastně z tadyhle z té bavlněný příze, je to napůl bavlná a napůl akryl, ale ze Cotton Gold. Je velmi příjemná, je taková jako no, silnější, taková střední síla. Jo, je tam gramáž teda 100 gramů na 330 metrů. A je opravdu na omak příjemná, takže vesty úplně super. I svetr bych svetří krásně. Takže boží, i nějakou šálu klidně bych to snesl. Šálu, čepici, klidně. Tak. Já jsem se na vás připravila rozkres, protože vám nebudu přesně ukazovat, nebo takhle, řeknu vám to jenom v úvodu, jak se taková hlavesta, jak jsem ji háčkovala, nebo jak se háčkuje. Ukazovat vám to samozřejmě nebudu, protože nemá smysl vám ukazovat něco, co už zvládáte, a to znamená, že řetízkový oka a dlouhý sloupky a půlka vlastně toho, ty vesty je v tomhletom. Tadyhle si uháčkujete vlastně počet řetízkových ok. Já na tuhletu velikost L tam si můžete určit, jak chcete tu vestu dlouhou. Já ji mám tak zhruba trošku nad kolenama a tadyhle to mám jakoby hodně velký, je to taková pelerína. Ale budu mít staženou, takže budu mít jakoby velký límec. Pokud to nechcete, potom chcete jenom nějaký jenom lem nebo jenom něco kolem krku, tak bych klidně to zkraťte na půlku. Jo? Já jsem to tady trošku rozepsala, abyste se nějak v tom vyznali. To znamená, že my řetízkový oka začneme tadyhle v půlce. Uháčkovala jsem 180 řetízkových ok. Ještě jsem vám neřekla, že jsem to háčkovala teda háčkem číslo 4. Ani nevím, jaký je tam doporučený háček. Pokud to teda přečtu. 2 a 4, no. Takže já jsem zvolila 4. Z 2, teda nevím. Tak, takže 4. 180 řetízkových ok a jedete nejdřív jednu stranu s tím, že po 20 řadách
Takhle uháčkujete 20 řád, já už to mám tadyhle napsané 20 řád. Tak si uděláte otvor vlastně na ruce, rukávy. A buď jak vám to vyjde, no je to v podstatě jedno, jestli tadyhle uháčkujete teda 55 řetízkových, 55, pardon, a 55, jo, 55 dlouhých sloupků si odpočítám. Já jsem tady napsala 55 řetízkových ok, že je to, ale ono je to dlouhý sloupky. Dlouhý sloupky. Dlouhý sloupky. Si odpočítám. A tady budete háčkovat 40 řetízkových ok. Jo, že pojedete vlastně řadu, tadyhle budete už mít řadu dlouhých sloupků, vy pojedete tadyhle 50 dlouhých sloupků, tak to musím přeškrtat, a uděláte 40 řetízkových ok a vy budete pokračovat zase s dlouhýma sloupkama zase krásně dolů. Takže si vytvoříte otvor pro rukávy. Tak, já vám to jenom takhle konkrétně ukážu. Abyste věděli, o čem mluvím. Jo? Tady si pojedete vlastně dlouhý sloupky. Já to mám teda obráceně, ale princip je stejný. Uděláte si 40 řetízkových ok a pojedete zase tu řadu dlouhýma sloupkama. Když se budete vracet zpátky, a já jsem ukazovala 40 řetízkových ok tady, ale ne, uděláte je vlastně tadyhle nahoře. Takže takhle znova. Tak. Pojedete tadyhle dlouhé sloupky. Tady uděláte 40 řetízkových ok. Dlouhé sloupky. Vracíte se zpátky. A vyjedete přesně do těch 40 řetízkových ok, uděláte zase 40 dlouhých sloupků. Takže jedete zpátky a uděláte takovýhle otvor vlastně na ty rukávy. Tak. To by byl rukáv. Tady teda od těch zad. Já jsem řetízkovýma okama od těch prostředků zad začínala z toho důvodu, protože kdyby jsem začala tady odsaď, tak ten kraj bude jiný, než když končíte. Přece jenom, když děláte řetízkový oka, tak je to takový, jo, takový pevnější, jiný prostě. Takhle to vidíte. Já jsem to háčkovala vlastně z každé ty strany. Tak, to už je jedno. To si klidně můžete dělat podle sebe, že to uděláte v jednom kuse. Můžete si háčkovat taky takhle, jo. Ale já jsem to dělala takhle. Takže z jedné strany 20 řad. Tuhle tu řadu, co se dělalo vlastně díra na rukáv, jsem nepočítala. A tady odsaď jsem počítala nebo háčkovala 25 řad. S tím, že na pravé straně si uděláte knoflíkové dírky. A knoflíkové dírky jsou taky úplně jednoduchý. Úplně stejně, jako se dělají vlastně ty díry, nebo ten prostor vlastně pro průramky. Takže tady jsem vynechala vlastně, záleží samozřejmě, jaký si koupíte knoflík, já jsem si koupila takovýhle obr mega kli a podle toho jsem si vlastně tu dírku přizpůsobila, takže mi stačily dva dlouhé sloupky nebo dvě řetízkové oka tadyhle a dva dlouhé sloupky hned vynecháte a jedete třetí. Takže tak. Takže na té pravé straně, když to máte oblečený, jo, pravá strana, tak si uděláte knoflíkové dírky.
Ty knoflíkové dírky by měly být, když byste teda nedělali ten lem tak velký, nebo i když ho uděláte, tak si tu knoflíkovou dírku dělejte tadyhle někde v té úrovni, kde začíná vlastně ten otvor na ten rukáv. Druhý knoflík, a nevím, cca týhletý úrovni a třetí někde tadyhle příklad. Já to mám, že to mám v půlce toho, ale právě tady, že mám tu šňůrku, tak mi to drží ta šňůrka tady na tom vrchu, jo, takže já mám vlastně knoflík tadyhle v těch místech, pak tady a pak tady. Ale to záleží samozřejmě, jak si to sami chcete. Když by se vám stalo, že si uděláte knoflíkové dírky, tady se potom ještě háčkujou, no, jedna řada. Kdyby vám to nevyhovovalo, tak si to můžete klidně upárnout, udělat si znova, posunout si to, jak to potřebujete. Vyznačíte si to nějakým značkovačem a můžete si šoupnout tu knoflíkovou dírku. Hlavně si spočítat mezi těma knoflíkovými dírkama, abyste to měli stejně daleko, ty řady nebo ty sloupky. Takže to je další věc, kterou jsem vám chtěla říct. Ještě jsem neřekla ta příze, já přeskakuju příze, je číslo barvy je 60. Ne 60, keď jsem 60. Tadyhle je barva. Zase to spletla s něčím jiným. 2905. 2905, kdo by chtěl přímo tuhle tu barvu. Jo. Pak spotřeba 5 klubiček. Ale měla jsem to opravdu tip-top, s tím, že mi teda ještě zbylo, že budu mít různé kytičky a lístečky na ozdobení, návod na kytičku a na tyhle ty lístečky vám taky ukážu. Tak, to je další věc. Tadyhle se vám ještě změřila, kolik cca od toho ramene to měří. 37 cm, průramek 26 cm a dolů je to 60 cm. Jo, takže si spočítejte, jestli by vám to i na tu dílku vyhovovalo, když ne, tak si to klidně můžete zkrátit. Jo. Tadyhle ty záda jsem spočítala 48 a předek 29 a 29. Takže tam, jak jsem přibírala vlastně ty řady navíc, tak je to bylo trošku delší. Kvůli tomu, že tam samozřejmě máte nějaký prsa a to zapínání se kryje přes sebe, tak potřebujete mít další, jo? Takže takhle. No, takže nic na tom není složitýho, opravdu háčkujete jenom, říkám, tadyhle je řetiskový oka a jedete dlouhýma sloupkama tímhle tím směrem a pak si háčkujete tímhle tím směrem. Tady už se knoflíkové dírky nedělají, uděláte si jenom dírky na jedné straně, tady si už jenom přišijete knoflíky a to tak, že si vždycky zase spočítáte sloupky a kde máte tu dírku, tak tam si přišít ten knoflík. Tak. No a já si myslím, že by to mohlo být všechno. No a v další části vám jenom ukážu, jak se háčkujou tyhle ty lístečky. A tadyhle ta kytička na ozdobu. Samozřejmě nemusíte to tam mít, můžete mít i tu vestu úplně jednoduše.
nebo si místo lístečku uháčkujte jenom řetízkový oka s dlouhýma sloupkama a můžete a mezi tím třeba na 10 dlouhých sloupků a pak krátký sloupky a ono se vám to taky jakoby udělá taková vlnka. Je to možný taky. No. Takže já myslím, že jsem asi vám řekla všechno. Kdyby jsem na něco zapomněla, klidně mi napište do komentáře, nebo mám tam mailovou adresu, takže si klidně můžete napsat i do mailové adresy, když to nechcete, aby to bylo veřejně. A, no a tu šňůrku ještě jsem vám zapomněla říct, tu budu protahovat vlastně tímhletím tadyhle. Tadyhle tím způsobem, jo, a stáhnu si vlastně celý ten lem, jak budu potřebovat. Buď to můžu mít na volno, anebo to můžu mít stažený. Tak jo, milé háčkoňky, tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videonávodu. Tak ahoj! Celou vestu obháčkujeme radšíma sloupkama. Odkaz, jak se háčkujou radší sloupky, vám dám extra, co mám v základech háčkování, ale tadyhle konkrétně vám to na té vestě ukážu. Háčkuje se teda z lícové strany. Tady vlastně už na druhé straně mám hotový ten výstřih, nebo ten průramek a celý obháčkovaný vlastně, celou obháčkovanou vestu taky. Takže protáhneme normálně klasicky přízy. Dělám řetízkový oko a do každého druhého sloupku protáhneme háček i z přízí. Jo, takže tadyhle jeden vynecháme, do druhého protáhneme. Takhle máme vlastně dvě ty nitě, které uháčkujeme, nebo protáhneme znova přízy. A zase, jako kdybychom chtěli dělat krátký sloupek, ale děláme ho na druhou stranu pozadu. Takže každý druhý. Když byste to chtěli dělat kontrastní barvou, tak si můžete vzít tu tmavě šedivou z druhé strany. No a takhle budete pokračovat až na konec, kde to zašijete. Jo, pokud se vám zdá, že tadyhle třeba jste vytáhli to očko nepřiměřeně, tak si to klidně můžete upárnout. A obháčkovat to zase ten kus tak, jak chcete.
Háčkujeme si takovýhle jednoduchý lístečky. Uháčkuju si na začátek třeba 5 řekýskový ok, dalších 10, takže třeba to je jedno. Na tom počtu opravdu nezáleží. No a tadyhle první, druhý řetízkový jenom takhle vytáhneme očka. 5. Záleží, jak je vytáhneme, tak podle toho ty lísky budeme mít velký. 6, 7, 8. A jenom protáhneme vždycky první dva. Teď práci otočím a udělám je z druhé strany. Tady trošku to očko přiškrtit, aby jsme ho neměli moc velký. Zase raz. Dva. Tři. Čtyři. 5, 6, 7 a 8. Snažit se trošku stejně, jako jsme to dělali prvně, a zase vždycky první dvě protáhnout. Klidně můžeme třeba dělat lístečky jenom jednotlivý, to znamená, že tohle třeba ještě protáhneme přízy a ukončíme za pošijem, anebo takhle, jak dělám, to znamená, že klidně pokračovat dál. 7, 8, 9, 10, 11, 12 klidně. A zase prvním okem protáhnout dalším. Když budete dole, tak je natáhnout jakoby, dělat ty očka jakoby větší. Tak, teď se nepočítá, kolik jsem udělala, 2, 4, 6, 7. Bych je měla stejně počet, stejně velký, a zase jenom protáhnout. Tak, práci zase otočím. Když si nebudete jistý, kam píchnout, tak se tadyhle podívat, kde jsme vytahovali oko, jo. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm. Takže tadyhle hned začnu. Dva, tři, čtyři, 5, 6, 7,
8. A zase každý 2 protáhnout. Tak, takhle jednoduše můžeme dělat lístečky. A nebo si tam můžete uháčkovat jakýkoliv lístečky, které byste třeba na internetu našli. Ty budou trošku zdlouhavější. Tohle to je docela rychlý. Tak uháčkujeme si kytičku. To tak, že uháčkujeme 6 řetiskový ok. Spojíme pevným okem do kroužku. A uháčkujeme, teď jsem udělala teda jedno řetiskový oko a uháčkujeme 10 krátkých sloupků. Dva, čtyři, šest, osm, deset. Tak, spojíme pevným okem. Končíme řadu. Tady se to určitě ustřihnu, aby mi to co nepřekáželo. Tak. A háčkujeme do každého krátkého sloupku po dvou dlouhých sloupkách. Si ještě spočítám tady 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 20. Takže tady asi ještě dělám ten dlouhý sloupek hned tady u té náhrady. Proto to počítám, abych věděla, kam ten dlouhý sloupek ještě uháčkovat. No a když budete háčkovat vlastně ty dlouhé sloupky, do každého krátkého sloupku 2 dlouhé sloupky, tak se nám to zdvojnásobí. A budeme jich mít 20 celkem i s tou náhradou. Tak, ještě budeme mít, určitě si to přepočítat, aby nám ty okvětní lísky pěkně vycházely, protože jich budeme mít 5, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tak, teď ukončíme do náhrady pevným okem, uzavřeme řadu. Teď budeme háčkovat jedno řetízkový oko do toho samého místa, uháčkovat. Krátký sloupek a teď háčkuju 1, 2, 3, 4. Třikrát nahodím a budou 2 třikrát nahazené sloupky tady do toho následujícího dlouhého sloupku.
Patři. A ještě jeden. Třikrát nahazovaný do toho samého. Tak, to samý uděláme ještě dvakrát. Znamená raz, dva, tři. Do dalšího dlouhého sloupku. Třikrát nahazovaný. Tak, teď do dalšího dlouhého sloupku. A já vám to ukážu. Tak, teď budeme pokračovat tak, že uděláme 4 řetízkový oka. Tak jak jsme začínali, do dalšího dlouhého sloupku uděláme krátký sloupek a raz, dva, tři, čtyři řetízkový oka. A tadyhle zase do těch třech dlouhých sloupků uděláme po dvou nahazovaných sloupečkách. Takže budeme dělat takové lístečky, se nám to krásně tvaruje. Tak a myslím si, že už můžete pokračovat sami, to už zvládnete. Teď vlastně ukončíme 2, 3, 4 řetízkovými okama a tadyhle do dalšího dlouhého sloupečku udělat krátký sloupek a pokračujeme dalším lístečkem. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Takže takhle. Já vám je ukážu, jak vlastně vypadá, když je celý hotový. Doděláme vlastně až sem, kde zase ukončíme jenom pevným okem. Písnička je jednoduchá a